Ahoj, takže dneska bych chtěl mluvit o tom, proč vlastně pořád používám ty zrcadlovky. Strašně mě studí zadek, jak sedím v tom sněhu. Ale budem o tom mluvit, až se dostanu tam nahoru na ten kopec. Takže jdeme na to. Tak jo, já jsem teďka v takovém lese, asi 5-6 kilometrů od baráku. Mám to tady strašně rád, jak v létě, tak v zimě, takhle. A jak už jsem říkal, já bych si dneska chtěl povídat o tom, proč používám ten Canon, proč ho mám vůbec tak rád a proč neskusím nějakou bezzrcadlovku. První věc, o který bych se chtěl dneska bavit, je to, proč vlastně Canon. Proč ho mám tak rád, proč k němu mám takový vztah a tak podobně. Já jsem vlastně v uvozovkách nefotil na nic jiného, nikdy. Samozřejmě, koušel jsem si různý Nikony, různý Sony, různý Olympusy a fakt mám vyzkoušený skoro všechny foťáky, dá se říct. Ale prostě na tom Canonu něco je. Já jsem vlastně začínal na Canonu 600D. Byl to neskutečně dobrý foťák, měl jsem ho hrozně dlouho. Můj první objektiv na něm byl klasický ten 18-55, taková ta plastová hračka, ale se stabilizací. Takže se na to dali natáčet strašně dobře videa. 600Dčko má vlastně taky takovýhle výkopný displej, jako tady ta 6D Mark II. Pak jsem si na to pořídil klasicky pevnou 50ku, 1.8, taky tu plastovou, to už byla Mark II, myslím, toho objektivu. A pak jsem se dostal do takových těch focení už za peníze a tak jsem si pořídil Sigmu 17-50 f2.8 a tenhle setup jsem používal například 2 roky a fotil jsem na něj každý den minimálně tak 2 až 3 hodiny. Můj další upgrade, můj další foťák už byl teda Canon 6D, to byl už full frame a pak už tenhle Canon 6D Mark II. Já jsem vlastně z toho 600Dčka rovnou šel na full frame, na 6Dčko. Mě nějak jakoby nelákalo nikdy mít takový ty 60Dčka a ještě takový ten mezikrok, takže proto jsem rovnou upgradenul. Neměl jsem nikdy moc foťáků, ale jak říkám, jakoby já jsem zvyklý fotit i na Nikon, na Sony, fotím i na Olympus a není to tak, že by mi nějaký systém jako vyloženě vadil. Jeden z hlavních důvodů, proč pořád fotím a natáčím na Canon je to, že oni mají strašně geniální barvy. Když nastavuju exposure, tak vždycky dávám o 1 stopu níž, jakoby na underexpose, a pak jsou ty barvy úplně geniální, jakoby na zpracování toho rovka. A jak jsem si tady na tu Color Science zvykl, na tu, co má Canon, tak už se mi fakt těžko přechází na jiný systém. A co mě osobně na Canonu hodně baví, je to jejich menu. Tak oni to mají jakoby přizpůsobený a jak je to rozstřídění do těch ikonek. Ale tohle je taková věc, že kdybych měl nějakýho toho Nikona nebo řekněme nějakýho toho Olympuse, měl bych ho měsíc, dva u sebe, tak si myslím, že si na to taky zvyknu. Další věc, kterou mám strašně rád a jeden z důvodů, proč nepoužívám tu 5D řadu, je to, že 6Dčka mají pro mě geniální rozpoložení tlačítek. Že fakt všechno se dá ovládat tou jednou rukou, jedním palcem. Zatímco u těch 5Dček máte tlačítka na obě straně a pak to musíte držet jak Game Boy. Ta další věc je docela klíčová, je to jedna z věcí, která mě drží u Canonu. A to jsou jejich L-ka. Osobně si myslím, že kanoňácký L-ka, jako ta nejvyšší řada objektivů, ta s těma červenýma kroužkama, jsou nejlepší objektivy na trhu. Proč pořád fotím a natáčím teda na ty zrcadlovky? Musím přiznat, že ty bezzrcadlovky, co teď vyšly, jsou prostě neskutečný dělo. A že jsou asi lepší. Ale já mám pár důvodů, proč si myslím, že tady ty DSLRs jsou pořád, prostě pořád na tom něco je. Možná se vám to bude zdát jako úplná blbost, ale třeba mě osobně strašně baví ten zvuk té zrcadlovky. Ten zvuk, když já stisknu tu spoušť a ono to vyfotí tu fotku, to zrcadlo, jak se zavírá, otvírá. To mě strašně baví. A nemůžu si představit to, že
bych vlastně ten zvuk nedostal, že bych tu zpětnou vazbu nedostal a že bych to zrcadlo, jak se otvírá a zavírá, necítil v té ruce. Další důvod, proč vlastně ještě nemám Airko a proč nepřemýšlím nad přechodem na Sony, je to, že si myslím, že 50 až 60% lidí, co tady ty foťáky má, ten jejich potenciál stejně nedokáže plně využít. To je jako když si prostě nějaká stará bohatá ženská nebo chlap koupí iPhone X a používá to jenom na zprávy, telefonování a na Facebook. Pak mi to přijde jako, že to jsou úplně zbytečně vyhozený peníze. Obzvlášť, že ty foťáky stojí prostě 2-3-4 tisíce euro. Další bod je takovej můj pohled na tuhle jakoby celou bublinu těch bezzrcadlovek. Nevím, čím to je, ale přijde mi, že jakoby Sony jako výrobce elektroniky celkově to strašně hraje na ty čísla. Ty jejich foťáky prostě zvládají to 120 frames per second in 4K, mají stabilizaci a mají různý tady ty jako blbosti, vysoký ISO, nula šumu, ale když těch 120 frames per second in 4K porovnám s tím One DX Mark 2, tak mi pořád přijde, že to Sony prostě tam pořád chybí takový ten malinký krůček. Přijde mi, že ten One DX Mark 2 má těch 120 frames, něco tam je navíc, něco v tom je. Já jsem se nedávno vlastně bavil s kamarádem z Londýna, on má vlastní produkci a stará se firmám o sociální média a bavili jsme se právě o tomhle problému. On měl dobrý odůvodnění k tomu, proč si myslí, že vyhazovat ty 3-4 tisíce euro je úplně zbytečný. Když jste jakoby on set, jako profesionální fotograf nebo kameraman, tak byste měli strašně dobře umět ovládat světlo. Což znamená, že by to mělo být skvěle nasvícený a to znamená, že ten foťák nemusí jakoby zvládat vůbec vysoký ISO. Já jsem si to Airko od Canonu zkoušel. Myslel jsem, že přejdu. Měl jsem ho na 4-5 dní, jsem ho měl u sebe a zkoušel jsem si, fotil jsem na něj, natáčel jsem na něj a ten foťák mi přijde neskutečně dobrý. Jedna jediná věc, která mě pořád odrazuje od bezzrcadlovek jako takových, je elektronický viewfinder. I když už to má Bůh ví kolik milionů pixelů prostě v té očnici nebo co to je, tak mi pořád přijde, že i když se říká, že se to neseká, tak mi pořád přijde, že tam to opoždění prostě je. A strašně mi to vadí, neskutečně mi to vadí. Já jsem zvyklý právě tady na ten optický, ve kterém vidím realitu a po všech těch letech focení už v té dané situaci dokážu odhadnout, jaký mám mít ISO, jakou mám mít slonu a jaký mám mít prostě čas. A to, že lidi, kteří používají tady ty mirrorless cameras, říkají, že je to úplně super, že vidíš ve viewfinderu výslednou fotku. Já už ji právě vidím v hlavě. Já už vím, jak ta fotka bude vypadat, už jenom když se podívám na ty nastavení, co tam mám. Je 11:20, trošku jsme se tady zdrželi, tak půjdem pomalu zpátky, protože máme dneska doma rodinný oběd a pak mám ještě pár schůzek, tak jdeme. Já bych to nějak shrnul. Bezzrcadlovky mám rád do určitý míry, zrcadlovky mám radši. Pro vás se možná hodí, jestli začínáte, možná si ho vyzkoušejte předtím, než půjdete do něčeho takhle velkého a drahého. Já za mě doporučuji Canon zrcadlovky vždycky všem, protože s tím mám největší zkušenost. Jsem s nima nejvíc spokojený, ale nechci vám radit, co a jak vybírat. Takový video ani nehodlám dělat, přijde mi to strašně složitý a zbytečný. Myslím si, že by si každý fakt měl vybrat podle svého gusta, jak se říká. Takže já zatím zůstávám u zrcadlovek. Zrcadlovky mě ještě zatím nelákají. Jestliže vyjde nějaká ta R2 nebo něco takového od Canonu, začnu nad tím přemýšlet víc. Pro teď je to 6D Mark 2, analogový foťáky především a to je všechno. Já doufám, že vás to dneska bavilo, že jste si z toho něco vzali a budete si chodit zkoušet foťáky předtím, než si je koupíte. Poproste nějakého kamaráda, který už to třeba má, nebo nějakého známého, ať vám to půjčí na týden, dva, ať si to fakt osaháte a vyzkoušíte. Tak jo, a my se vidíme v dalším videu, mějte se krásně, zatím čau. Jedna klíčová, další, tohle